Nemusíte začít vším najednou, protože nejlevnější je vybrat jednu rostlinu podle klimatu, prostoru a možností a ke potom systém postupně rozšiřovat dál. Pro teplé oblasti dává smysl moringa, pro trvalou listovou jistotu kostival, pro malý dvorek azola a pro dvojí sklizeň hlavně amarant dnes. Jakmile uvidíte první vlastní úsporu, celý princip začne být jasný. Méně nákupů, více čerstvé hmoty, zdravější zahrada a praktičtější každodenní chov slepic. Právě proto podobné staré systémy přežily tak dlouho, protože nefungují na zázraku, ale na opakované sklizní jednoduchosti a chytrém rozmístění rostlin dlouhodobě. Jestli chcete letos udělat jednu praktickou změnu, začněte jedinou rostlinou a postavte kolem ní systém, který bude dorůstat místo utrácení peněz. Představte si systém, kde slepice nekrmíte hlavně pytlem z obchodu, ale zahradou, která každý měsíc znovu dorůstá a vrací výživu přímo k vašemu kurníku. Většina chovatelů kupuje krmivo automaticky, protože nikdy neviděli starší způsob, kde několik správných rostlin po bílkoviny, zelenou hmotu i skutečnou sezónní úsporu. Dnešní video není o jedné zázračné rostlině, ale o chytré kombinaci 4 silných druhů, kterém společně vytvářejí levnější a stabilnější domácí krmný systém. První pravidlo zní jednoduše: krmivo nekupujte jako hotovou povinnost, ale pěstujte ho jako součást zahrady, která pracuje spolu se slécemi každý den spolehlivě. Když do systému zapojíte rychle rostoucí zelené rostliny, získáte nejen potravu, ale i mulč, stín, půdní život a menší závislost na drahých směsích. První rostlinou je moringa, která v teplém klimatu roste překvapivě rychle, snáší pravidelné řezání a po každé sklizni vytváří ještě hustší zelenou hmotu. Její listy jsou ceněné hlavně proto, že obsahují vysoký podíl bílkovin, vápníku a vitaminů, takže pomáhají slepicím při snášce i celkové stabilní kondici. Praktická výhoda moringy je jednoduchá: čím častěji rozumně seřezáte, tím více nových výhonů vytváří, takže z jedné rostliny získáte opakovanou pravidelnou sklizeň. Pokud máte teplejší oblast, moringa může stát blízko kurníku a stát se pravidelným zdrojem listů, které slepice berou s mnohem větší chutí denně. Druhou rostlinou kostival, starý zahradní pracant s hlubokými kořeny, který vytahuje živiny z velké hloubky a ukládá do mohutných výživných listů. Právě kostival je cenný tím, že po zakořenění téměř nevyžaduje péči, vrací se mnoho let a během sezóny ho můžete opakovaně pohodlně sklízet. Listy kostivalu slepice přijímají čerstvé a vadlé i nasekané a navíc se hodí jako mulč pod rajčata, papriky a další náročnější zahradní plodiny dnes. Když takovou rostlinu zasadíte podél cesty ke kurníku, sklizeň se stane součástí běžné ranní rutiny, ne další samostatnou prací navíc každý týden ráno. Třetí část systému řeší problém malého prostoru, protože azola nepotřebuje záhon, jen mělkou nádobu s vodou, část dahálné lehké odebírání hmoty. Azola je mimořádně zajímavá tím, že dokáže velmi rychle zdvojnásobovat svou hmotu, takže i malá plocha vody může dávat překvapivé množství čerstvého krémí prý. Tato plovoucí kapradina přináší bílkoviny, vitaminy i minerály a funguje hlavně tam, kde už nezbývá místo na další záhony nebo vysoké užitkové rostliny. Nejchytřejší je pěstovat azolu ve více nádobách, protože když jedna kultura zeslábne kvůli teplu nebo vodě, ostatní zůstaje jako bezpečného živá záloha stále. Čtvrtou rostlinou je amarant, který dává během jedné sezóny 2 různé odměny: měkké listy pro průběžné krmení a semena pro pozdější období roku. To z něj dělá mimořádně silný prvek, protože z jednoho výsevu získáte zelenou hmotu i zrno a část rostlin se často vysemení sama. Právě schopnost samovýsevu dělá amarant tak praktickým, protože po prvním založení se na zahradě vrací bez velkých nákladů a bez složité každoroční obnovy. Listy můžete sklízet průběžně během léta, zatímco část rostlin necháte dozrát, aby vytvořili semena pro podzimní krmení i další příští sezonu doma. Tyto 4 rostliny však nefungují nejlépe odděleně, ale jako propojený systém, kde každá vyplňuje jinou mezer v čase, prostoru i výživě současně. Moringa dává rychlou listovou sklizeň, kostival přináší hluboké minerály, azola řeší malý prostor a amarant spojuje zelené krmení ze semeny chytře dohromady každý rok. Jakmile je rozmístíte podél běžných tras, vedle plotů, u kurníku, v nádobách nebo na okraji záhonu, všechno začne zapadat do denní rutiny přirozeně.